Hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček, starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč, primátoři Děčína, Ústí nad Labem a další hosté se sešli v konferenčním sále hradu Litoměřice při slavnostním vyhlášení osobností Ústeckého kraje za rok 2014. Celým večerem provázel moderátor, bavič a zpěvák Vladimír Hron. Uděleny byly ceny v 5 kategoriích. Osobností roku Ústeckého kraje v kategorii podnikání a managementu se stal Štěpán Popovič, který stál 20 let v čele sklářského gigantu AG Flat Glass Czech se sídlem v Teplicích. Kategorii sportu ovládl minulý rok odchovanec Litvínova, útočník HC Verva Martin Ručínský. Vítězem kategorie veřejná správa se stal lékař Karel Edelman, přednosta kliniky úrazové chirurgie Univerzity Jan Evangelisty Purkyně a Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem. Ocenění za dobrý skutek převzal z rukou starosty Litoměřic Patrik Christian Smorej, který patří k nejlepším záchranářům regionu. Pomáhá nejen doma, ale i v zahraničí, naposledy na ukrajinském Majdanu. V kategorii kultury zvítězil herec, bavič a moderátor Josef Alois Náhlovský. Zvláštní cenu poroty si odnesli zástupkyně dámského házenkářského klubu Baník Most, přezdívaného Černí anděle, který je držitelem několika mistrovských titulů. Vyhlašovatelem ankety, jejíž pátý ročník proběhl v Litoměřickém hradu, jsou regionální noviny Severočeský Metropol. Pořadí vítězů vzešlo z hlasování 4038 čtenářů. Stejnou váhu při výběru osobností, které se nejvíce zasloužily o prosperitu a dobré jméno Ústeckého kraje, měla i porota složená z představitelů kraje, bývalých okresních měst a významných podnikatelských subjektů v regionu. Slavnostní večer zakončený ohňostrojem zpestřily módní přehlídky salonu Couture Atelier Moravec a značky Danny Rose. Vystoupila i muzikálová zpěvačka Kamila Nývltová a s několika písněmi se představil také Vladimír Hron.